Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Snad dneska budu mít kvalitnější mikrofon. A než jako u minulého. Vidíte, už jsem dostavil dům a jo, proč se mnou nejsou kamarádky, trošku se na mě naštvali. Takže se mu nebudu úplně hrát, takže můžeme OK. Můžeme mít teda na to, dámy a pánové, jako mně se konečně mám ten dům. Ohodnoťte mi ho od 1 do 10. Jako já vím, že se to no nic. Jdeme, panové, tak vyšlo. Ale snad dneska mě nic moc jako nebude strašit. Co čumíš, vovce? No a můžeme jako dáme, panové. Hele, napište dolů do komentů, jestli nám chybí kamarádka Zlatka. Napište dolů do komentů, jestli vám chybí, proč mě, jestli vám z videí chybí. Já, abych jí přesvědčil taky, aby začala natáčet, že jí chybí. Tak. Ale nedějte to jen. Řekněte to podle reality. Já nenávidím, když lidi lžou. A jo, za 1000 odběratel se odhadí. A snad to bude za chvilku. Ale věřím, že s vaší podporou zvládneme všechno. A zvládneme. A pokud budete chtít, aby jsem s mými kamarádkami natáčel, dejte aspoň ten odběr. Nebo nemusíte, napište to aspoň jenom do komentů, aby se mi mohl přesvědčit, aby natáčel, že bych jí to třeba poslal. Tak dáme to prosím. Já jinak asi přestanu natáčet, protože mě jinak nic nemotivuje k tomu, abych hrál. A pokud nechcete, abych skončil, tak tady nechte nějaký koment. Ale myslím, tohle nikdy. Pokud uvidíš tohle video, tak je to je vidět. OK. Dáme, panové, co říkáte mi? Na můj svět. Ale myslíte, že bych měl dostavit dům, nebo mám udělat víc splater, dáme. Vidíte, že se jak vás, hele, napište dolů do komentů, jak vás baví tahle se, no, napište dolů do komentů, jak vás baví tahle série. Já nebudu asi začínat další sérii, no. Prostě napište dolů, jak vás to baví. Doufám, že to bude 10 z 10. No, snad se máte dobře, protože já taky. Hele, dáme, panové, mám vůbec zkoušet jít jako spát, mně se normálně stává. Že jakoby, ono mě to zbudí. Tak je, má to nějak, mám mít nějakou naději. A hele, víte co, jo, no tak ne, Madison Skyway. Ale dáme, panové, já jsem se odpojil, já jsem neumřel, jako mě to furt stávalo, jakože jsem se odpojil a umřel jsem. Já vím, že v mém světě je bez té kamarádky hodně ticho. Napište dolů do komentu, jestli vám fakt chybí jako mě, protože já myslím, že jako mě nechybí. Bro, už tady, já už jsem jí vyzvanil půl hodiny. Ne, kecám, to ne. Už jsem jí vyzvanil třeba 3krát. No tohle. Napište dolů do komentu, jestli mám začít třeba sérii Roblox nebo nějaký nový svět. Nebojte, nebudu tady jenom hrát. Ale tak víte co, já myslím, že to má cenu zkoušet. What you doing?
Krása, že? Krása, dámy a pánové, že? Skvělé, skvělé. Skvělý, že jo? Tak jste se nalekli jako já? Cože musí plavat? Jo, já jsem vám sliboval, že jakoby vám natočím noc. Tady máte tu slibovanou noc. A tady v té noci asi za chvíli budu končit, dámy a pánové. Snad vás to baví a dámy a pánové dolů do komentu a já zkusím pak zavolat ty kámošce, jo. Hej, mám ještě jednou lehnout do postele. Jo. Any bed. Nechci žádný bed, it's too far away. Run. Takže ne. To znamená... Dáme a pánové. No mě to nechalo spát. OK. Tak asi slibovaná noc nebude, no, sorry. Tohle bylo spíš takový povídací video, že jo. No. Pojď sem do majstru. Jdeme pánové. Což? No kámo. No víte, co jsem chtěla říct? No come on. Já nevím. Já fakt nevím. Vzpomínáte na první video? Já jsem tam v té vesnici našel kříž a od té doby to bylo posedlá ta vesnice. Mega otravní ty ryby blbý. Dámy pánové, já myslím, že by jako mě to pro dnešní díl trošku jako stačí. Já zkusím ještě budu chvilku vyvolávat kamarádku, protože bez ní to není vončo, že jo. Kámo, tak teď se mi bugla hra jak svůj. Kámo! Běž do prnokere. Tak jste slyšeli takový to ničení kamene. Ok. Super. Ok. Mňau. Ten nokr je prostě... Bojte se nokra? Já ani ne. Jako trošku... Vůbec jsem tam nekřičel do prči. Vůbec. Dáme pánové, jakoby... Baví vás to? Řekněte. Teda co? No, protože je ultra. Jakože ultra. Snad vás to baví jako mě. Proč o tom pochopil? Já vím, že jsem trošku ovce. Já vím, co tohle znamená. To znamená běž do ty zíbaná ovce. To není ovce. Co to je? Je to Čau Santo, máš se? Máš se k světu? Já totiž jo, protože jsi mě nechytil.
Já myslím, že pro dnešní díl by to stačilo. Not over yet. Jak to udělal? Jo, tak se to viděl. No krkámo. Ani někdo se nebojí vody. Děláš srandu. Dámy pánové, krásný svět, jo? To je úplně totálně normální svět, jo? Pro dnešní díl by to mohlo stačit. No. Čau.